V Litoměřicích přibude další místo pro chvíle odpočinku. Poté, co byl před 2 lety vybudován zcela nový park u Hvězdárny, přišla na řadu rekonstrukce Kapucínského náměstí. Podle projektu zde vznikne prostranství s parkovou úpravou, 2 nově vysazenými magnóliemi, 4 travnatými záhony limovanými letničkami a trvalkami a 13 lavičkami. Chybět nebude ani pítko, odpadkové koše a nové lampy. Na základě požadavku památkářů má být mobiliář laděný do moderní podoby. Prostor bude na rozdíl od minulosti v jedné úrovni s hlavní cestou vedoucí středem přímo ke kostelu svaté Ludmily. Poukázala na hlavní změny pracovnice odboru životního prostředí městského úřadu v Litoměřicích Lenka Brožová. Terénní úpravy Kapucínského náměstí jsou v současné době u konce. Na řadu přichází dláždění a následné parkové úpravy. Rekonstrukce prostranství, které bylo bezúplatně převedeno od státu do majetku města před 2 lety, skončí v prosinci. Město vejde na zhruba 2 miliony korun.